Když už to slunko svítí pro tebe, tak nech ho svítit i pro druhého. Jo? Takže ten krajíc je dostatečně velký, aby každý si s něho mohl kousnout. A nepotřebuje s ní sami. No, jako firma se zabýváme hlavně čajema, zpracováním léčivých rostlin jako speciality z kontrolovaného ekologického zemědělství, a to do formy čaju. A ten čaj, který je pro nás ten nejzajímavější a nejdůležitější a co asi umíme nejlíp, je byliny. To, co tady vychází z té logiky věcí, kde žijeme jako středoevropané, není to zelený ani černý, nejsou to žádné exotické věci, ale prostě to, co nám tady nadělí naše matka příroda, nebo otec příroda, já teď nevím, tak tady z těchto ingrediencí my vaříme. My jsme se snažili od prvopočátku těch surovin co nejvíc mít od našich českých biosedláků, protože ta naše činnost není jenom, nespočívá jenom v tom, že jsme jako továrna na bioprodukty, ale my máme jakýsi ten základní postulát celého našeho snažení, je i misionářská činnost, a to v uvozovkách, a to je zapalování lidí, kteří to vnímají tak jako my podobně, to ekologické zemědělství. Prostě hospodařit tak, jak si hospodařil dřív, hospodařit se zdravým rozumem. Nespoléhat na berličky, které jsou ve formě pesticidů, průmyslových hnojiv, genetických manipulací a tak dále. Ale my máme sortiment nějakých bratru 600 produktů, z kterých větší polovina jsou čaje, a jsou to různé formy, různé směsi, jsou to i jednotlivé druhy, a samozřejmě, že ten sortiment jsme museli rozšířit, anebo rádi jsme ho rozšířili i o ty věci, které tady nerostou, ale pro které zákazník rád od nás koupí, pokud my mu ještě dokážeme garantovat, že to pochází ze stejných systémů hospodaření, ale z jiné části planety. Vidíte tady sortiment koření, který nastoupil jako logická součást toho našeho snažení. Velká část pochází z jiných destinací než je Evropa, ale jak říkám, všechno to stojí na principu kontrolovaného ekologického zemědělství a ty standardy jsou platné a závazné pro všechny lidi, kteří se dobrovolně zapojí do tohoto systému hospodaření. To, co se distribuje po celém světě, jsou výrobky, které pochází jednak z naší výroby u nás v České republice a potom z velké části z výroby, která probíhá v Rakousku. Takže Sonnentor jako takový jsou víceméně joint venture podniky, které hlavní jako mateřská firma stojí v Rakousku a zaměstnává okolo 120 lidí nebo 125. A ta druhá firma v rámci toho joint venture skupení je tady v Čejkovicích a my dáváme práci asi 75 lidem v současné době. Tady nejenom mícháme, ale tady kompletně se zpracovávají léčivé rostliny a koření, které připutuje k nám od našich biosedláků. Podle receptur se postupně zpracovávají, řežou, odprašují a pak se tady homogenizují. Poté, co proběhne tento proces, tak odebereme kontrolní vzorek, uděláme mikrobiální rozbor, co se nám odehrálo v průběhu toho zpracování, aby jsme věděli, že je to vlastně poslední možnost před balením, kde to jde k hotovému nebo ke koncovému zákazníku. Dořežím citronovou trávu na formát, předpokládám, zhruba 1 cm, tak, aby se dal balit do sypaných čajů. Jinak toto je surovina, která k nám připutuje z Tanzánie. Je to pilotní projekt, který je asi 2 roky po startu, kde jsme navázali jako firma přímou spolupráci s pěstitelema. Tady jsme ve skladu surovin. Je to naše taková jakoby spíška. A odtud suroviny odebíráme do zpracování a tvoříme z nich naše zázračné směsi. Máme tady zhruba 100 druhů léčivek a koření. Od A začínaje po Z konče, A jako anís, Z jako zázvor. No a mezi nimi je, nebo z těchto surovin, potom vzniká těch bratrů až 600 různých druhů výrobků, které máme v našem sortimentu. Máme to o to složitější, že dobrovolně jsme přijali metody nechemické, tak se potřebujeme chránit proti škůdcům. Máme to takové berličky, buď to feromonové lapáky,
proti hmyzu, jo, anebo pak používáme formy biotechnické ochrany. A tady to, co držím v ruce, je domeček pro mikrovosičku trichogramu Evanescence, která za nás zvládá ty věci, které my nejsme schopni při sebelepší snaze o udržení pořádku. Jo, takže tam, kde jsou takové ty drobné možnosti jako potravy, nebo najít potravy nějakým skladičním škůdcem, tak tam se dostává ta mikrovosička. Všechny suroviny, které u nás ve skladu najdete, tak pochází výhradně z kontrolovaného ekologického zemědělství. A tady vidíte, jaký způsobem je značené, a třeba toto pochází z jižní Afriky. Tady my se snažíme, my nemáme žádné rezervy delší. Víceméně pouze u druhů, které jsou takové ty marginální, jako třeba máta nebo meduňka, tak tam se nám částečně jako překrývá, že máme větší zásobu, než dokážeme za ten rok zpracovat, ale je to s ohledem na to, že musíte jako výrobce přemýšlet na ty pohyby, které jsou na trhu, že třeba naraz někdo přiběhne, dojede ze Zlína, ty potřebuje dva kamiony čajů, s kterými jsme nepočítali v tom ročním plánu jako navíc. Takže proto máme jakousi mírnou zásobu, já nevím, dejme tomu 20% nahoru proti plánovanému nebo proti tomu, co jsme prodali v předchozím roce. Bych řekl, do první světové války, do té doby, než se začal používat Thomasova struska nebo tomu Thomasova moučka, tak všechno bylo vlastně ekologické. Potom s rozvojem průmyslu a hlavně teda toho chemického, tak se to začalo všechno měnit. No a my žijeme v takové éře chemické nějakých možná posledních 60 let, ale věřím, že to není navždy. Jo, ta cesta zpátky neznamená zpátky. Ta cesta pořád vede někam dopředu, akorát, že musíme přemýšlet o tom, že jsou i nějaké prostě zatáčky, které musíme bohužel projít, a abychom se dostali zase na ten správný směr. Jsme na střeše našeho skladu, který vznikl adaptací původně kravína pro 96 krav. A protože jsme to opravovali někdy v roce 99, požádali jsme o nějaký nápad, co s tím udělat, mého kamaráda architekta Tempíra, který patří k takovým těm vizionářům, tak z toho vzniklo to, co tady teď vidíme. Je to vlastně princip obrácené střechy porostený sukulentníma rostlinama, které jsou víceméně, nebo je to forma střechy, která je bezúdržbová. Za těch 12 let, co tu ta střecha je vysázená, tak pár architek, které tady neměly vhodné podmínky, prostě odešlo, a celková údržba za těch 12 let si myslím, že nepřevýšila dvě pracovní směny jednoho člověka. Takže jsem uvažoval, že vodu, která nám tady spadne jako srážková, máme možnost trošku zdržet. A když prší, tak díky té skladbě té střechy u nás teče voda z Rýny až druhý den. Zjednoduše řečeno, nehledáme problémy, hledáme řešení, a z toho plyne, bych řekl, nějaká ta síla. Další věc, jako co možná ještě k tomu, je hledání té cesty, která by mohla být tak nějak nejmíň agresivní. Že se snažíme používat takové metody a takové postupy, které jsou nejvíc přátelské přírodě a životnímu prostředí, samozřejmě i člověku. A další aspekt je, že se snažíme využívat ty lokální zdroje, lokální síly. Proč máme kupovat solární články z Číny, když je můžeme koupit nakrásně od výrobce, který, když není v Čechách, tak je třeba za rakouskou hranicí a je od nás vzdálený, já nevím, 80 kilometrů. Každý ten zaměstnanec, každý ten pracovník je v první řadě člověk. A je potřeba s ním jako s člověkem zacházet, a samozřejmě, že to nesmí sklouznout k tomu, že ten pracovník to bude zneužívat a bude sám si dělat, co chce, musí dodržovat jakýsi řád, ale v první řadě ta úcta k tomu člověku a k jeho činnosti. Přijímám s pokorou to, co přichází, a snažím se každý den tak prožít ho tak, abych si mohl říct, ano, ten den stál za to. A snažím se brát každý ten den jako jeden život, abych mohl na konci toho dne říct, ano, ten život stál za to.
To je nejpěknější cedula, kterou tady máme a já se cítím jako místní vedoucí veřejné osvětové služby, že celých 20 let, co se věnuju ekologickému zemědělství a potažmo zpracování bioproduktu, tak toto vlastně dělám jako hlavní náplň, krom toho, že ta firma musí nějak fungovat a muselo se fůra věcí tady vytvořit, tak to je ta nejdůležitější část. Druhou cedulu, kterou mám hrozně rád, je tady ten Primeros. A pamatuju si, že na těch vratech vesnických mě to vždycky připadlo velmi, velmi dekorativní. Hlavně tady ta hasičská vzájemná, která působila v našich zemích, anebo rolnická, tak ty mě připadly jako velmi, velmi hezké. To je můj dědáček Jan Mitáček z Luku a byl to takový kovozemědělec. A protože jeho obrázek visel nahůře jenom tak, zapomenutý, tak jsem ho před 20 lety vzal a pověsil jsem ho sem. Každý v životě máme nějaké lidi, kteří vás nějak inspirují. A to je jeden kamarád z dětství a vím, že vždycky on byl jogín, on byl karate cvičil, judo, já nevím, všecko na světě, chodil na hory, všichni jsme chodili popředu a byli jsme unavení a on se otočil a chodil pospátku a ještě k tomu hrál na kytaru a zpíval. A ten když si říkal, nemůžeš nikomu vykládat, co má dělat, jediné můžeš jít vlastním příkladem. A pokud ten člověk vidí a zapřemýšlí, jo, proč ten to dělá tak, tak to je jediná možnost, co může člověk ovlivnit, co může udělat jako dobrého. Tak jak my ekologičtí zemědělci nebo a zpracovatelé bioproduktu říkáme, že ekologické zemědělství je bez postřiků, tak integrované je do 10 postřiků a konvenční je nad 10 postřiků. Tak toto je do 10. A bylo by skvělé, kdyby to přešlo časem do ekologie. To bych si hrozně přál, že už sami mají jedno vinařství, které je kompletně asi 40 hektarů v ekologii. To konvenční zemědělství, které stojí na třech prvcích, které vlastně od druhé světové války dali ten obrovský švrnc. Jo, je to dusík, fosfor, draslík. Tak fosforu za současného stavu spotřeby máme na nějakých 30-40 let. Takže poté přestanou ty další prvky fungovat a to zemědělství dojde k jakémusi jako kolapsu, k nějaké okamžité, prostě tam dojde k situaci, z které je cesta pouze ekologickým zemědělstvím, které si dokáže poradit s fosforem, který prostě tam nedodáváte uměle, ale dokážete ho formou osevního postupu a tak dále. Takže v takovémto prostředí potom vzniká ten čaj porcovaný. Tak projdeme ten proces? Jo. Dobrý den. To je stroj na balení porcovaného čaje. A je to takový šicí stroj, který dokáže zhotovit zhruba 100 až 150 sáčků za minutu. Toto je specialita, která se používá na balení čajů, které jsou nějakým způsobem náchylnější přijímat cizí pachy, anebo naopak sami jsou příliš voňavé a mohli by to svoje aroma jako šířit dál. Cílem naší společnosti je, aby každý produkt byl biodegradabilní a mohl se zlikvidovat na kompostu. A proto volíme i použití tady toho horního materiálu. Není to polypropylen, ale zase je to biodegradabilní folie. To nám věnovali manželé Hlinečtí tady z vesnice a možná, že my navazujeme na tu tradici, kterou oni odstartovali někdy dávno, sběr léčivých rostlin a možná ovlivňování zdravotního stavu si sám sobě. No a my jsme to povýšili trochu dál, že žijeme v době, kdy těch agrochemikálií je okolo nás hrozně moc a my jsme ty bylinky začali dělat tady tím ekologickým způsobem.